Čau lidi, já jsem Caster, vítám vás u nového videa a dneska, jak můžete vidět, tak se nacházíme na RTG, ale to je úplně jedno, protože já jsem si pro vás dneska připravil 20 player spiků s tím, že je otevřeme a uděláme si z toho tým. S tím týmem potom budu muset zahrát 3 zápasy a uvidíme, jak dopadnu. Prostě mám 20 hráčů, 20 různých kartiček na výběr, snad padne nějaká promokarta nebo prostě aspoň nějaká dobrá karta, kterou prostě zahraju. Budu muset vybírat podle toho, jestli se mi hodí do týmu nebo ne, protože už budu muset tak nějak přemýšlet, jak ten tým poskládám. No a uvidíme, co z toho padne, co vymyslím, jestli nějaký ten zápas vyhrajeme, třeba někdy budu muset hrát golmana nebo takhle, ale sám nevím. Necháme se překvapit a jdeme na ty piky. Jdeme na to, ukážu tady úplně všechny ty piky, začínáme prvním a tady nám padnul, jako já vezmu Millera, hele, 8-7 rating, hodí se, vidí ještě k tomu Thomas Müller, možná ho zahrajeme. Hnedka ho můžu linknout s Volandem, protože to jsou Němci, takže na sebe tam navazujou SOZ-ko a HU-čko. K ním můžu hodit Marka Royce, tož není vůbec špatný. A zatím máme 3 Němce. Ano, ano, Manuel Neuer, 4 Němci. Pátý hráč bude kdo? Pátý hráč, no pozor, a to je další Němec a to je dobrá karta, to je dobrý stoper. I v dobrý formě a je to Rüdiger, takže zatím dobrý, ale zatím dobrý. Potom k ním tady máme Pedra Pora, 8-9. To nevím, jak linkneme, ale nějak linkneme, no a jej nás kikuje, super. Jej nás takhle hezky kikla, paráda, tak my si tady jdeme otevřít nějaký balíček a budeme doufat, že... Dobrý, ty hráči tam zůstali, jdeme na to. Další hráč, který tady máme, je Anthony, ale co je? Dobrý, Anthony tady znova, já ho vezmu a teď už ho mám. Jedeme dál. Já vezmu Icardiho, i když už ho mám, já mám všechny 3, ale vzal jsem Icardiho, protože, víte vy proč, protože hodím tomu Volandovi, nebo Volandovi, abych byl přesný, ok? Guerreiro, nebo Fernandinho, ne, vezmu Guerreira, LOčko, tam ještě nemáme. My nemáme ani jednoho stopera, jo máme, máme jednoho stopera, ok. Vezmu Grealishe, nevím proč, ale vzal jsem ho. Tady vezmu, já tady vezmu třeba Aspase, tady to je asi jedno bych řekl. Dalšího tady vezmu Martineze, protože golmana my potřebujeme, když to je vlastně jedno. Já tam druhého stopera vlastně zatím nemám, a ono to je vlastně jedno, a tady to je Paul Pogba, a ten se mi hodí, protože ho linknu právě s Rüdigerem a potřeboval bych ještě někoho z United. To nemám. A kolik tam zbývá karet? 2, 4, 6 posledních hráčů, který si můžu do týmu vybrat. Tak kým začneme? Začneme Tielemansem, který nebude úplně dobrý, ale můžu linknout s Pogbou. K němu přidáme, nebo k ním přidáme Grimalda. Což nevím. Přemýšlím, POčko tam nemáme, takže já vezmu Trippiera. Jedeme dál. Marcos Llorente, nevím přes co budu linkovat, ale hodí se, ale karta je to fajn. Teoreticky přes Grimalda. Diaz, ano Diaz, máme Diaze a jako poslední posila do našeho týmu přijde. Tady je to asi jedno, já vezmu Boatenga, když ho mám, protože udělám tady to samý, jako jsem udělal tady s Icardim. No a jdeme na to, jdeme složit ten týmeček z toho, co nám popadalo. Tak jo, ukažte mi, co my máme, my si to všechno vyhážeme a potom se to zkusíme, no potom se pokusíme to nějak dát dohromady na chem, už celkově, aby to nějak zapadalo i do té stavby týmu, aby tam jakoby, já nevím, jak to chci rád, fakt, když na to koukám, tak nevím, jak to chci rád, ale nějak budu muset. Tak jo, je to tady, do brány půjde klidně Manuel Neuer. Stoper číslo 1. Stoper číslo 2, nevím kdo bude. Jo, to bude ten Boateng. Takže tady bychom chem měli. OK, Paul Pogba, Grealish, Tielemans. Tady může jít Pedro Poro. Semka může jít Llorente, který dá zelenou i Aspasovi. Místo Grealishe semka může jít třeba Icardi. No hele, já si myslím, že tady to líp nevymyslíme na chem. Aha, teďkom Babora, jakýho trenéra, asi... Asi Premier League trenéra ze Španělska. Jo, potřebuji Španěla, který bude mít Premier League. A zahrajeme si úzkou formaci. Tielemans takhle, Diaz půjde určitě na hrot.
na kamko půjde Icardi s tím, že ho potom vystřídá třeba, ten Antony, jak tam je. No a jak my to uděláme dál? Becky necháme vzadu, to je 100%. Tielemance taky. Tak, Pogba, Jorente, box to box, Diaz, Hrot. No hele, jdeme vyzkoušet nějaký zápas, no. Máme soupeře, máme Drezi Neapole. Ještě asi z toho, kdy jsme hráli Tocky na Serie A, asi to bude ještě z toho, no. Eusebio, Zidane, Coman, Pogba stejný, jaký máme my. No, týme, pojďte se ukázat. Pojďte se ukázat. Paul Pogba a Diaz, od vás čekám, že tady ten tým budete tahat, OK? Icardi? Diaz? Předloží Volandovi, no Volandovi, škoda. Ale Tielemans, Pogba, Paul Pogba, Já možná vyplay time finishing, protože se to tady úplně nepovedlo, já mám určitě vyplay time finishing. Ano, měl jsem ho vypnutý, nevím proč, Diaz, bude to růžek. Tady to je Diaz, ne. Ještě počkej. Volant! Kamaráde! My tady aspoň jeden zápas vyhrajeme, vám říkám. Diaz. Na zelenou, je to gól 1-0. I když mi přišel tam týpek Gejbal, tak i tak jsme dali góla. A Diaz nás posílá do vedení. Ano, přesně tady to jsem od něj čekal. No a pozor, to je pěkný pas. Eusebio srovnává na 1-1. Opět Adama Traoré. Rovnou centruje na Eusebia Manuel Neuer. Chtěl jsem na tebe křičet, že... Ježiši Maria, co jste tam dělali? Já jsem chtěl křičet, že tady ten centr musí být tvůj, ale že se tam srazíš s Rüdigerem, no tak. N'Golo Kanté dává gol hlavou, prohráváme 2-1. No, Diaz. Ježiši Maria. No, Volant. Ty než jsi vystřelil. Diazi, pojď. Ježíš, já jsem taky ocas. Diaz na zelenou. Srovnáno 2-2. Jorente. Tam ten Volant s Icardim, to je něco hroznýho. A tady je Paul Pogba. Volant. Diaz. Vedeme 3-2. To je opět otočka. My jdeme do vedení. Diaz dává hat-trick. Ještě, že nám padl. Hele, ještě, že nám padl. Grimaldo, Tielemans, Pogba. Diaz. Týpek mluvoval na zadní. Diaz. Nahrává Icardimu. Icardi. Lobuje, vedeme 4-2. Icardi dává golaso. Týpek opět mluvoval na zadní. Můžeme vidět o půli neuvěřitelných 14 střel pro nás. Jorente. Nahrává Diazovi. Diaz. Dává gol, vedeme 5-2. To už je dobrý, já si myslím, že první zápas zvládneme. Pogba. Icardi. Volant. Předložil Diazovi, vedeme 6-2. Pogba na zelenou, vedeme 7-2. Paul Pogs dává golaso, hledá týpek jako ale neodjíždí. Eusebio. Neuer chytá. Icardi. Volant. Není to gol, Volant prostě ho nedá. Boateng. Neubránil Eusebia, Eusebio dává gol. Neuer si šáhnul, ale i tak je to golaso. Pogba už se tam nabíhá, ale nahrávka ne dvakrát přesná. Volant to stihnul. Nahrál Pogbovi, Paul Pogba se tady podříbal, nepotřebně napadal. Už mě napadá, Pogba. To jsem vůbec nechtěl. Ještě Pogba, bohužel. Tanečky ve vápně úplně dvakrát nevyšly, ale ne. Počkej, Pogba, ještě šance. Paul Pogba. Uteklo mu to. Už je unavený, jako ten nemá vůbec staminu už. Icardi ale dobře vybojoval, udělal kličku Volkrovi, dokonce ji nahrál Volandovi a Volant, že by přece jenom... Ne. Volant prostě ne. První zápas jsme teda zvládli 7-3, uvidíme, co ty dva další. Luis Diaz jednoznačně MVP zápasu. Je to docela pain. Uvidíme, co ty další dva zápasy. Možná dáme jenom jeden, hele. OK? Tak a druhý soupeř proti nám, nejspíše poslední, Basic Gold Team. Let's go. Ale já mi jsem říkal na začátku, že dáme 3 zápasy, ale ono přece jenom je to docela dlouhý, navíc je to celkem pain, takže uvidím, podle tady toho zápasu se rozhodnu.
Pokud bude nějaký rychlý RQčko, ať už z mojí strany nebo z jeho strany, tak dáme ještě jeden, pokud ne, tak další zápas už nebude, ale tady je Kevin Folland, který probíhá hřiště. Kevin Folland přece jenom na zelenou dává gol, vedeme 1-0. No a pozor. Není to RQ. Franco Llorente s duchem na Diaze a Diaz je mašina a Diaz lobuje a to jde vedle. Je to málo Icardi, nebo kdo to byl, ten nahrává Diazovi a Diaz tady nachází, ne, tak Icardi je tady a Icardi dává gol, vedeme 2-0. Pogba nachází Diaze, Diaz se vyhnul, zakončuje, vedeme 3-0. 17. minuta 3-0, no a my asi do třetího zápasu nepůjdeme, protože tady prostě RQčko nepřijde. Icardi nahrává Follandovi, Folland nahrává Diazovi, 4-0. Ne, tady RQ prostě nebude. Nikdo tomuhle týmu nesá RQ. Grimaldo nahrává do vápna, tam byly Icardi, 5-0. Ale to je docela jako golostroj tady ten tým. Tady to asi budeme dělat častěji. Takže určitě rekon lajkuj, protože čím víc lajků tady bude, tím dřív tady to udělám znova. Tady je Folland, který nemohl ten balon splašit, prostě to nešlo. Pogba. Týpek mi uhnul s golmanem, co se to... Ten golman, kam šel s tím golmanem? Pogba, tam je úplně ulice na toho Diaze. Diaz, jenom obešel golmana, dává na 6-0. Pogba. Wow, Pogba se tady výborně uvolnil. Paul Pogba levačkou zkusil vystřelit, ještě teď on vyhraje hlavu. My tak zůstáváme u balónu, Tielemans, Pogba. Tady je úplně volnej. Diaz, 7-0. No a pozor, velká šance. Velká šance, nekončí gólem, já nevím, kdo to byl, jestli to byl Auba. Ne, to byl Gabriel Jesus. Poland našel Diaze a Diazy. Tady asi je o gólu, rozhodnuto ne. Diaz lobuje na zelenou, 8-0 a my tam jdeme dát místo Icardiho Antonio, ať si taky trošičku zahraje a nahrod dáme. Dáme tam Aspase místo Folanda. Tak Diaz, Llorente, už vidím Antonio, tak to dám Diazovi. Diaz nedává gol, to byla celá dobrá šance a to mi překvapilo, že to v bráně neskončilo. Ale tady už je Antony a Antony si určitě připravil nějakou pěknou finesu levačkou. To byla spíš taková šajtlička, ale to byla pěkná šajtlička, škoda, to neskončilo v bráně. Diaz. Lobuje a bude to další rok. A tentokrát, jestli tady bude Antony, tak je to pro něj na levačku a... Vidíme, co tady vymyslí, nevymyslí nic. Tak Pogba, Diaz. Na Antonyho, Antony to dá Aspasovi a Aspas nedává gol. Antony. Na zelenou, Břevínko. Dobře, Diaz. Tady to musí být gol, Aspas dává gol, 9-0 vedeme. Tím Diazem bych mohl teoreticky dát nějaký long shot. Věřím, že tam bude mít dělo a toho, až takový longshot to nebyl, ale Diaz se na to nemohl koukat a dává na 10-0. Antony levou na červenou, Diaz nedává gol. Ani tady to není gol, ani Aspas z dorážky nedává gol, ale možná je to právě ta poslední šance pro Antonyho, protože je už 90. minuta utkání a Antony nedává gol, je prokletej. Výhra 10-0. A dvě solidní vítězství s tímhle s tím týmem. Pokud tě tady ta série bavila, tak určitě lajkuj, protože čím více lajků tady bude, tím dřív natočím tady tu sérii. Mně se to docela líbí, hele, uděláme zase 20 piků, vybereme tým a zahrajeme Rivals, to není vůbec špatný. Mně se to líbí, doufám, že vám taky. Co víc bych vám řekl, to je prostě všechno. Jde se krásně, děkuji za zhlédnutí a ahoj.